jsem si přál chytit kapra na sněhu a konečně se mi to podařilo. Taková krásná zimní koule, o to víc mě těší, že je z Prahy. Je to paráda, nepopsatelný pocit, vzal si jednu kuličku Fruitbombu, je to novinka pro rok 2023. Paráda, splnil si mi sen, mám ohromnou radost, ohromnou. Díky, kámo. Další. To je asi totožnou kuličku jako předtím. Kapr na sněhu číslo 2.